síla, modromílá síla. Zaklítejte v pekle, show právě začíná. Modrá, bílá, modromílá síla. Táborští hokejisté dnes plynule navázali na vydařené utkání s Chomutovem a poměrně jednoznačným rozdílem přehráli Děčín a výraznou měrou se o to zasloužil také obránce Tomáš Bata, který se dvakrát zapsal mezi střelce, což není jeho pilotní práce, ale je to jistě příjemný počin. Tomáši, nejdřív se tam na hodnocení zápasu. Co vedlo k tomu, že jste ten zápas takhle zvládli a tak výrazně zvítězili? No, tak já si myslím, že na začátku zápasu jsme dostali takový blbej gól z dorážky, který nás trošičku utlumil, ale hnedka jsme na to navázali vlastně gólem doproti, takže nás to malinko zvedlo a pak už to pokračovalo. Podle mě celý zápas jsme jako měli jednotačný tlak, bych řekl převahu. I si myslím, že Děčínu trošku došly síly, ale myslím si, že to bylo takhle. Jak už jsme zmínili, vy sám jste se trefil dvakrát, což ve vaší kariéře není obvyklé, přece jste se nejlepší, že jste to ještě neodehrál až tak moc, abyste mohl takhle často slavit. Popiš nám ty dva gólové momenty, jak se to událo. A jo, tak je pravda, že takovýhle góly já moc nedávám, není to zvykem. Ale první gól byl, že jsem měl puk na modrý čáře. Chtěl jsem to zavít do pásma, back byl přechodu do jízdy vzad. Zkusil jsem jít do toho šlápnout, obešel jsem ho a pak jsem šel sám na bránu. A chtěl jsem to zavést do víka, ale pak se mi odevřeli nohy, tak jsem to poslal mezi nohy po zemi. A ten druhý moment? Tam jsem přijížděl do pásma, já si myslím, že tam kožich mi to prohodil s zadovkou pod nohama a já jsem to vytáhl víc na střed a poslal jsem to do víka. 6 bodů z takto těžkých zápasů doma je jistě příjemný počin, ale teď vás čekají 2 těžké zápasy venku. Jak se na něj připravit i v kontextu toho, že za vámi číhá příprava s dvoubodovým odstupem a že to druhé místo je takhle ve hře? Soustředíte se na to nějak, vnímáte to? No, já si myslím, že jako, asi to na to nevnímám, nevím jak to, ale já si myslím, že budeme pokračovat tady tím, co jsme teď převedli doma, tak jako, nemám pochybu, jako, že bychom se do nás dostali, ale ne, hlavně dělat takové chyby, jako jsme dělali předtím a ono to půjde. My všichni věříme, že to opravdu půjde a děkujeme za rozhovor. Děkuju.